Věřím, že jsme všichni plní očekávání, co právě v prvním pokusu předvede. V prvním pokusu tady předvedla předloni 66-21, český rekord, bylo to vítězství. V loňském roce 67-12, další zlepšení, už jako mistryně světa vítězství. Tak co teď jako olympijská vítězka? Držme palce. A je vystaráno. No. Je vystaráno a trufám si říct, že vidíme nový světový rekord. Myslím si, že první pokus byl ve stuttgartském duchu a současný světový rekord Osladys Menendezové 71-70. Myslím, že Tomáš Dvořák odhadl správně. Tak. Přesně v tom duchu, jak se připravovala ve středu na tréninku, kontrolovala si velice důležité věci a to se jí povedlo tady a není to jenom leda, jaký světový rekord. Je to tady, je to potvrzeno. Barbora Špotáková, soupeřky přicházejí 72 metry, 28 centimetrů. Světové atletické finále je ozdobeno novým světovým rekordem a sezóna královny oštěpu vrcholí. Celé hlediště vstává. Standing ovation pro olympijskou vítězku. Barbora Špotáková se zapisuje do historie světové atletiky a při posledním velkém podniku na stuttgartském stadionu zapisuje na věky tuto arénu v dnešní den do historie královny sportu. Tak se podívejte, jak se hází světový rekord. Paráda. Bylo tam všechno, co tam mělo být. A hlavně velký klid, první pokus. Byla to už téměř tradice, až především olympijský závod ukázal, že Barča neumí jenom první pokusy. Teď po té olympiádě přece jenom přišlo zákonitě maličko i utlumení v Lozán, vlastně 62-24, tam jí povyskočili v tom dlouhodobém bodovém hodnocení Oberfelová a Neriusová, v tom průvodním hodnocení světového oštěpu ve světové sérii byla Špotáková až třetí, ale jinak je to jednoznačná jednička a tenhle hod bude v nejbližších hodinách na televizních obrazovkách celé planety. Barbora Špotáková, světový rekord a jeho hodnota. Teď je tam trochu schována za těmi fotografy. 72 metry, 28 centimetrů. Opravdu sezóna snů, podání Barči Špotákové, ale tak jako